Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci. Já vás vítám u dalšího videa na téma bullshit v sebeobraně. A zaměřujeme se v něm na různé techniky, které jsou z našeho pohledu nebezpečný, pochybný, nemají úplně nějakou vnitřní logiku a je potřeba nad nimi víc přemýšlet, pokud je v tréninku trénujete a přemýšlíte nad tím, že takhle by to nějak fungovalo. Minule jsme se zaměřili na bloky proti výpadům s nožem, kde jsme opravdu vzali jenom jeden jednoduchý výpad a jenom jsme se na něm ukazovali nějaké aspekty. A dneska bychom se chtěli zmínit víc o věcech, které potkáváme často v modelovkách, kde se k nám hlásí 100 lektorů měsíčně, že by u nás chtělo školit. A zlomeček z nich vybereme a dostaneme k nám na ukázkovky, kde je jedna z prvních modelových situací, kde oni mají zjistit, jak na tom doopravdy jsou a my máme zjistit, jak moc jsou jako otevřený novému myšlení nebo reálnějšímu myšlení. Kde v rámci té modelovky simulujeme napadení jedním útočníkem z relativně dlouhé vzdálenosti, ale s tím, že to prostě je mnohem reálnější. A není to jeden výpad, pracuje tam celé tělo a nějakým způsobem vás tam ten útočník někam tlačí. Máme u toho barvící nože, máme u toho figuranty, máme u toho masky, tak, aby ten člověk se do toho mohl opřít a mohl opravdu ukázat tak, jak by to řešil. Když se ty lidi snaží řešit to verbálně, mají možnost. Když se snaží řešit to přes nějaké zbraně, mají možnost. A když se snaží řešit to přes nějaké své techniky, což je prostě nejčastější, tak to většinou jako nedopadne dobře. A v tomhle videu zkusíme rozebrat, jako co se objevuje nejčastěji, a kde bývají takové jako velké chyby i u hodně trénovaných borců, kteří za sebou mají 20-30 let bojovek, hodně zkušeností v armádě, často v elitních jednotkách. A ty samé modelovky, kromě v Čechách na lektory, zkoušíme i v Británii na lidi od SAS, u nás na speciáláky, anebo třeba mexický bodyguardy. A vesměs jsou ty reakce hodně podobné. Hodně selhávají ty lidi. Těch zásahů za pár vteřin je enormní počet. Prostě protože netrénují tímhle způsobem. U těch modelovek, který děláme a potkáváme tam teda instruktory z různých bojovek, nutně potkáváme buď velký kluky, který s náma zápasejí, protože jsou velký a myslí si, že ta převaha té váhy síly tady bude hrát roli, anebo jsou naopak trénovaný na boj na zemi. To znamená různý bojový sporty, který mají tendence se na toho člověka přilepit, schodit ho na zem a vyzápasit to. A funguje to ještě o něco hůř než ten box, prostě protože vyzápasit to tak, abyste toho člověka dostali do nějaký pozice, kde už se jako nemůže hejbat a tam jste ho uškrtili nebo jste ho dolámali v nějaký páce, trvá neskutečně dlouho. A tady zase platí, že za vteřinu ten člověk s nožem, i úplnej nímant, který prostě ten nůž nikdy v ruce pořádně neměl, rozdá cokoliv mezi 2 až 7 bodnořeznýma zraněníma za vteřinu. A ten zápas nutně bude trvat až desítky vteřin, než ho uzápasíte tak, aby se ani nehnul. Takže pravděpodobnost, že jako dojdete až do té páky a nejste u toho jako fatálně zraněný a v průběhu jste odpadli, je velmi malá. Co mám na mysli konkrétně, znamená, že ve chvíli, kdy já po něm jdu, tak on má tendence se nějak zaklinčovat a velmi často se nám stává, že buď se ten nůž dostává někam pod ruku, což ale pořád není kontrola. Pořád i tady bodáte, i tady jste schopný si vlastně udělat prostor, nakonec ho vyndat a nakonec s ním pracovat. A je jedno, jestli jsme v průběhu šli i na zem, což se teda nestává, že bychom upadli. A nebo fakt upadnete, ale vlastně s tím nožem máte jako ještě lepší pozici, protože větší převaha. No a nebo což se stává ještě častěji, že prostě se to dostává někam ze zhora, že jste jakoby podebrali tu ruku spodem, no a tam nemáte vůbec žádnou kontrolu a ještě je tam jako poměrně velký tlak ve velkém rozsahu. Takže když se mě tady pokusíš fakt zablokovat, fakt mě chytit, tak těch zásahů tam přijde jako spousta a budou jako fakt nepříjemný, prostě protože nemáte dostatečnou kontrolu nad tím loktem v důsledku nad tím zápěstím. Velký problém. Další věc, co potkáváme docela často u bojových sportovců, který mají naboucháno, což se nedá zpochybnit, ale nejsou zvyklí na nůž, je, že ten nůž prostě vyignorujou a v rámci toho fightu, místo toho, aby se soustředili na ten nůž a nějaký jeho bloky, tak se snaží hlavně uboxovat toho soupeře s nožem. A je to jako nejblíž nějaký realitě ve smyslu, kdyby jako opravdu ta rána sedla a kdybyste se opravdu trefili, tak to jako může fungovat, ale jsme ve stejné logice typu, když proti sobě 2 borci budou boxovat, tak jeden kryje, druhý kryje a snaží se prostě najít tu skulinu na to, aby si mohli vracet. A když se do takového střetu postavíte jako ten boxer proti člověku, který s váma boxuje, ale má nůž, tak jste ve zcela zjevném nepoměru sil.
Takže tam se bude dít to, že prostě zase ta rána není jedna, abyste mě mohli uboxovat, ale prostě jak se vracejí, tak těch vpichů je tam jako docela hodně. Takže zase naše zkušenosti říkají, že z celé řady borců, jakože lidí, kteří zápasili a měli nějaký šampiony, nějaký tituly šampiona, tak z 10 ran se jako trefí jednou, ale za to 5, 6, 7 zásahů tím nožem schytají. Můžeme se bavit o tom, jestli kdy se trefí, je 3., 4. a teoreticky by další rány jako už nemuseli pokračovat a teoreticky byste ho zastavili, ale jako sázet na to prostě nemůžete. Není to dostatečný. Co se v těch modelovkách a modelových scénářích objevuje opravdu hrozně často, je, že ty lidi prostě hrozně stuhnou, jsou hrozně překvapený, nechají toho soupeře dojít strašně blízko a přesto jako věří tomu, že to pak buď vyboxují, nebo vyzápasejí, nebo před tou situací prostě utečou. A to znamená ve chvíli, kdy ten frajer přijde, ukazuje vám celou dobu nůž, vyhrožuje vám cokoliv a vy s ním celou dobu jako nekomunikujete nějak výrazně a v kritickém moment se prostě otočíte a chcete utíct, tak buď se stává to, že prostě zachytíme někde nacpem na stěnu a dobudáme a oni nejsou schopni se bránit prostě, protože jsou k nám otočený zády, a nebo i kdybychom je nezachytili, tak ten kritický moment, kdy se otáčíte, tak je prostě seknete přes celý záda a pak je stejně jdete do boda, že ten útěk stejně není jako dost rychlej, dost dynamický a hlavně nedává tomu útočníkovi vůbec důvod přestat útočit. Takže kdykoliv se otočíte na kritickou vzdálenost zády, což znamená cokoliv pod 2 paže, ta vzdálenost je relativně dlouhá, tak když se teď otočí a uteče, tak jsem schopný ho furt ještě zachytit, i když jemu se zdá, že je v relativním bezpečí a myslí si, že utíkat může. Není to pravda. Překvapivě často i u hodně trénovaných borců z různých bojových sportů nebo bojových umění dojde k stuhnutí. Jste v tu chvíli jako zaseklí v tom, že vlastně ta situace je jiná, než na kterou jste zvyklí. Není to běžný sparring, někdo na vás hřve, někdo se k vám blíží, někdo má nůž v ruce, na který vy vůbec netrénujete a dostane se k vám hodně blízko. Hodně lidí zatuhne a rozdíl je akorát v tom, že netrénovaní borci zatuhnou s tím, že ruce mají podél těla, takže když k ním dojdete, tak prostě první zásah je na krk a pak už jste schopni je do boda. Trénovaní borci zatuhnou a ty ruce mají před sebou. Jako jediný rozdíl. Pořád jako to ve skutečnosti neznamená nějaký větší problém na překonání té bariéry. On tam ty ruce nacpal, takže asi netrefím na krk, ale trefím ho všude jinde. Občas se v těch modelovkách objeví i někdo, kdo chce kopat. Je to 1 z 10 a nefunguje to nikdy. Ještě se nám jako nestalo, že by ten kop něco vyřešil. Rozporovali jsme to v jiných videích, to znamená tady jenom ve zkratce. A ve chvíli, kdy chcete kopat, tak prostě stojíte na místě. Ať to bude nějaký pušky, kdy se snažíte ho před sebou odkopnout, tak nakrásně. I kdyby to zafungovalo, tak jste získali půl metru a on se z toho půl metru zase rychle vrátí zpátky a znova na vás útočí. Když to fungovat nebude, což je častější, tak vy se od něj spíš odrazíte a odlítnete někam dopryč. Ukazovali jsme v jiných videích. A nebo prostě stojíte tak dlouho na místě, že vám rozseká jak tu nohu, tak toho člověka samotného, protože prostě stojíte na jedné noze. Často ty lidi padají, jako hodně často, že buď škobrtnou vlastní nohy, anebo právě u toho kopu jsou prostě nestabilní a i menší tlak do nich většinou končí pádem. Je jedno, jestli chcete pushkick, nebo chcete nakopat někde holeň, nebo nedej bože někde prokopávat kolena, jakože úplně nonsens. A nebudou fungovat ani nějaký kopy do rozkroku. Jo? Zase v kontextu, ve chvíli, kdy mě nabíráš do rozkroku, jak přes ten nůž chcete došáhnout. I kdybych se nechal, nabral jsi mě, i kdyby se trefil, což se prostě nestává, tak biomechanika zapříčiní, že po ráně do břicha nebo do rozkroku stejně budu padat dopředu a budu mít tendence jít vlastně tam, kde jste nejvíc odhalený, nejhůř se vám to potom kontroluje. Blbost. No, nekopejte proti noži. Fuj. A oni toho tam ty lidi jako většinou moc nepředvedou. To znamená, ono těch věcí, které tady můžeme ukazovat, jako není až tolik, přesto zkusíme teda nějaký videa ukázat. Ale zajímavý je, že překvapivě hodně trénovaných bojovníků přestane v průběhu boje bojovat. Jakože 9 z 10, 90% bojovníků, se kterými jsme trénovali. A byli to fakt lidi po 20-30 letech tréninku. Neměli by to být žádný máčka. Tak ve chvíli, kdy 2x, 3x jako dobře trefíte, tak oni prostě zastavějí a počkají, až to jako doděláte. Se stává hrozně často. To znamená, ten trénink těch 20-30 let je nějakým způsobem jim vsugeroval,
že když to jako nevyšlo na poprvé, tak tím boj skončil. A že už jako nemají pokračovat, že už to jako nemá cenu a že ta modelovka se nějak jako dohraje. Můžete 100krát tvrdit, že na ulici by se ty lidi chovali jinak než ty tělocvičně. Moje zkušenost říká něco naprosto jiného. Moje zkušenost říká, že když ty modelovky jsou poměrně reální a jsou nastavený reálně, tak se budete chovat lauter stejně venku, jako v té tělocvičně. Prostě protože tohle je to, co má to tělo zažitý a je to jeho základní reakce. Takže pokud jste zvyklí základním způsobem stuhnout nebo přestat bojovat v případě, že jste to schytali, tak se bojím, že to prostě uděláte i na té ulici, že na tohle umřete, protože jste trénovali hloupě, dlouho něco, co vám dostalo do mozku. Když to nevyšlo, začni znova od začátku. To je kravina. Na ulici to většinou nevyjde. A budete muset se přizpůsobit a budete muset improvizovat a budete muset trénovat tak, aby takhle ten mozek byl nastavený. Protože v praxi už to nevymyslíte. V praxi se ten mozek bude chovat na úrovni 6letého dítěte. To je prostě jenom paleokortex a jenom drily, který máte v tom těle zažitý. Nic víc tam není. Takže furt je to jenom reakce typu bojuj nebo uteč. Případně zažitý stereotypy základních pohybů na tenhle ten aspekt se dělá tohle. Když to bolí tady, udělej tamhleto. Když tě ohrožuje na tuhle vzdálenost, udělej tohle. Pokud takhle netrénujete, máte ohromný problém. Co říct závěrem? Dneska jsme vás nechali trochu nahlídnout pod pokličku toho, jak to děláme my, v tom smyslu, že modelovky jsou prostě klíč k tomu, abyste dokázali pochopit, jak je to rychlý, jak je to dynamický, jak moc je to jako zrádný a jak moc chybný trénink, což je z toho mýho pohledu ten bullshit, a vás vede k tomu, že to tělo učíte špatný reakce. To znamená, v takovýchto situacích ten bullshit představuje to, že ten trénink té realitě prostě neodpovídá a neodpovídá jí tak moc, že ty lidi jsou pak hrozně překvapení, jak ta realita vypadá. To je ten základní problém. Takže dneska jsme se nezaměřili úplně na aspekty, takováhle technika je blbost a učí to nějaký systém úplně bez logiky, ale spíš, i když trénujete fakt dlouho, i když trénujete fakt usilovně, tak přesto jako to vlastně není reálný trénink, proto jako bullshit v sebeobraně. Tohle video lajkujte, sdílejte, komentujte a opět, když ho budete sdílet hodně, tak je šance, že to někomu zachrání život. Funguje to úplně stejně v Čechách, jako v Mexiku, jako v Americe, jako v Izraeli, jako v Rusku. Tam všude jsem měl možnost nějakým způsobem se s těma bojovníkama potkat a všude reagovali velmi, velmi podobně chybně. Je to problém. Mějte super, trénujte líp.